Výzva na všechny české a slovenské expedice. Výzva na všechny české a slovenské expedice. Tady expedice pohádka, kružné hory, kružné hory. Všeobecná výzva, tady je Tomáš Strubej, portej byl na hodbolovní horlické hory. Lokátor výzva 180, tím a nadám. Výzva na všechny české a slovenské expedice. Výzva na všechny české a slovenské expedice. Tady expedice Horal. Expedice Aldredy, to dává takovou pevnou výzvu. Expedice Križiaci Portable, Somár, kdo má záujem o spojení pod těvolačkou. Výzva na všechny české a slovenské expedice. Výzvu dává expedice Horal. Portable Pitula. Kastárecká křižovatka u Slojima. A pětka šestka na Horala. Já jsem jezdil po 80. Nadáme, říkáš na hovolně. Nemá to chybu, ahoj. Vynikají. Hraží echo. Super. Já jsem na Čerchově, Horale. Na Čerchově jsem a ty mi říkáte, tak kde jsi. Expedícia Ondrej, portable butorky. Toto je bezbolestná! Takže expedícia Perun dává výzvu. Vláďa Perun na poslechu, kdo pak to byl? To máte Perun, portej byl jedin. Vlávám pekelné mocnosti planetní Priach! Co je, že nedostaneme? Nás nikdo nezastaví! Všeobecná výzva, to je Milan Senica Portable Žalobkina. Tady je expedice pohádka, dávám výzvu, poslouchám volačky. 01 Mirek 01 Světla, hora. To je expedice Križiaci Portable, Somár, kdo má záujem o spojení pod těvolačkou. Expedice Ondrej, Portable Butorky. Výborně, Tygríku, já tě zdravím samozřejmě. Tady je expedice pohádka, portable Svahová, Krušné hory, z lokátoru Josef Otakar 60, Kvído Neruda a Horale 57 report, nádhera. Expedice Križilci, portable Velká Hovola. Pepa Rolní Kounice, portable Výhon. Expedice Záhrady, tady Matěj Brno, portable Babilo. Expedice Šaráda, kdo je na druhé straně? Tady Matěj Brno, portable Peto. Takže to jsou Križilci. Portej byl Hradě Skala, expedice Echo, Kouta Machnáč. Tady Matěj Brno, portej byl Jedám. Ano, tady je Vláďa Předvory, na Lichtí 3, lokátor ZPZ 79, Tomáš Václav. Výzva na kanále Expedice Třilopice, opakuji Expedice Třilopice, jako by se stádla u Babice a Přitavu. Tady prostě vracu ze portej byl Končin Vrch, ahoj. Tady expedice Trnavácí, portej byl Šianic. Matěj Brno, Záruby, kdo další na mě volá? Vysatý Smerie. Na ty stromy, no není to pěkné? No. Přemýšlám, co řeknu. Ještě nezapínaj. Je to zaplé. Tak ti říkám, až to vypni to. Ve jménu světa Jerizách a Azirách vyzývám vás géniové sedmi planet. Dejte sílu mému signálu. To je Matěj Brno, portej byl Kobylinec. Už se nám to opéká. Já beru, portej byl Polo. Kdo si dá paras? Párečky se sírem. Na ostrém vrchu. Už na těch kopcách žereme jak radegasti. Apač Zbojmo, portable Koutka. Expedice Baťován, Kouta, Kaktus, Maják. Ve jménu světa Jerizách!
dáváš pozor. Teď! Tak dneska máme rybí speciality. Lesné podjavořinu. Našel Bučovice, Portojbo. Expedícia Apollo. Expedice Rimkazy. Expedice Rimkazy na expedici Horal. Tu máte z Brno, Portable, Babylon. Miazga, Oslany, Portable. Stráž. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, takže expedícia Križiaci sú na Portable, Kota 507, Primodre. A smatrite! Jak tavaríš, tygr, pastavli, a jeď anténu. Vládím dušiu v Portable. René Hropině holí kopec. Portable je rozhledna Nová Ves. Rozhledna Nová Ves. Roz, čili sa brejná tak tomu. A je to Portable Mravečný. Expedícia Ondrej, Portable Polom. Dušan Bučovice, Ondra Kilov, sme na Portable Veľký Lopeník. Petr Sokolnice, Portable Bratský kopec. Expedícia Pohádka. Smejkovica tady na Veľkej Patre. Ulica Sernes, Portable Sprtnice. Expedícia Mafia, Trnovník, Trnovník. Matej, Expedícia Matej, Útorky. Zdravíte, Dize, Karol Tršice, Portable a Kopci. Expedícia Mafia, Suchá Hora, Kremnické Vrchy. Jozef Nero, Zastelindor, Tvorba, Gustav. A Kopec sa na nás Salámu, Kopec. Je to zdravý, to je Expedícia Bramlo. Jo, takže, Dušan Bučovice, Portable, Hraní. Ulická hory, Vlastovstvo, Portable. Vojta Sedler, Portable, Salátov kopec. Jordán, no. Portable, Bufálka. Přesně tak, je to kasárenská křižovatka. Burga Žiliboru, pojď. Jozef Neruda, nevěděl jsem, Adam Božena. Výzva, všeobecná výzva na kanál. Expedícia Marco Polo, Portable, Veľký Krivaň. Dala výzvu a počúva brejkov. Som Matej z Brno, Portable, Rebaň. Tu expedícia Križiaci, Portable, Jelenec. Tu Milan Senica, Portable, Veľká Javorín. Expedícia Obora, Portable, Obora. Expedícia Perun, Portable, Polom. Všeobecná výzva na kanále. Expedícia Pohádka, Skota, Smrekovica. Budeme trpěliví a budeme to zkoušet, takže zatím poděkování a na prezenci zůstává expedice Radegas. Expedice Flávia, Kota Homuolka. Všeobecná výzva, tady expedice Spektrum, ono do Pantovy vrchu. Alan Trnava, Portable Šianec. Děkujeme moc za spojíčko a přejeme pěkný dobrý večer z Čerchova u Domažu. Zebracenica, Portable Havrán, Jozef Norber, 88, Kvído, Svetopluk, príjem. Jozef Neruda, 69, Jozef. Petr Sokolnice, Portable Výhon. Alex Tricia, Záhoráci, Nelka Homola. Tomáš Struby, Portable na Oblovně. Výzva, Expedícia Mafia, Veľká Javorina. Expedícia Echo z Machnáča, Echo z Machnáča. Expedícia Mafia, Veľká Javorina. Expedícia Ohal. Máte tady 4 Ohale. Dílejte, Expedice Crusader. To Marco Polo, Veľký Kriváň. Expedice Kopec, Portable, Kočího Kopec. Expedice Crusader, dílej. Expedice Topkana na Expedice Horal. Breaku, dílej. Expedice Echo z Machnáča, Echo z Machnáča. Expedice Marco Polo, Portable Veľký Kriváň. Výzva, je tady Expedice Morava, Mikulčin Vrch. Tady Expedice Spektrum, Rabantu Vrch. A na kanále Expedice Kopec. Expedice Top Gun, Portable Vodárna Sirion. Tady je Expedice Morava, Expedice Horál, tady Jirka Kostelec, Portable Vrbice. Hlásí se Topsik, Expedice Topka. Sito Boblansko, Portable Babylon. Ano, Expedice Malina. Expedice Top Gun, Portable Vodárna Sirion. Takže tady je Vláďa Cidory za Portable na kvotě v Kozlákov u Semion. Ano, tady je Expedice Fogl, bere hrát. Výzva, Expedícia Matej, Portable Polo. Tady Expedícia Radegrad, Žilý vrch. Expedícia Open Capsule, operátor Vindel D, rozhledná rotočka.
Bradlové stráni, Porte Bradlové stráni. Expedícia Peru, Porte Bo Mravečník. To je expedícia Zdraváci, Porte Bo Havra. Expedícia Pohádka dávam výzvu a poslouchám volačky. Poslouchám stále volačky. Takže na frekvenci expedice Radega z západní Čechy. Expedice Sopka je na tu. Umej počet zdravím Sopky, která nás tu nízde. Takže pozdrav, tady skloupíme oblovně z Orlických hor. Díky za spojení a 7-3 ahoj. Tak co, jak jste se slyšeli? Dobře nebo špatně? Jestli špatně, tak s tím něco udělajte. Vyjeďte na lepší portable. Postavte lepší anténu. A hlavně nedělejte ze sebe důležitých a užijte si to. Život je děsně krátký. Připijám na všechny české a slovenské expedice. Kvalitní signál vám přeju 7-3.